Takže zdravím tady všech vás u prvního videa. Doufám, že se vám toto video bude líbit, protože dneska vám ukážu, jak se jakoby zlepšit v Steel Brainrot. Vím, že je to kravina, ale prostě nevím, prostě jsem to začal hrát, takže tak. Nevím, jestli to tam mám už zlepšený nebo ne, takže uvidíme. Nemám. Dobrý, takže koupíme si tady jako první si koupíme, nebo někomu hned ukradneme. Nemá si tady co nechávat věci. Jaj, tak jsem to nestihl. OK, tak, jdem si koupit. Ale hned si kupujte ty lepší, jakoby. Třeba tuto jsem si mohl hned koupit. Ne, nemohl. Jsem retardovaný, ale ok, to nevadí. Takže si koupíme 2. A teď se nám to tady vydělává. Jo, takže tak dáme si Logbase. Jo, a nejspíš vám asi natočím 2 videa, protože to asi první nestihnu. Takže tak. Já chci někomu ukrást. Jestli chcete, abyste jako byli lepší, tak musíte krást. Prostě kraťte. Nebojte se toho. Prostě já to dělám taky. Já na telefonu to taky hraju. A tam tak strašně kradu. Takže tak. Tak, 134. Takže Lirila. To si... Ty kráso, frigo kamelo. Kolik dává? 1700 sekundu. Ty krá, to je docela dost. Tak nic, tak neukradnu asi. Tak asi nic. Prejkovčin asi. Tak co máš, borec? No tak jsem to nestihl. Yeah. Takže tak no, tak všemi se loučím, tak čau.